hráli, no. Ale má tam, tam kámoši, který se tam už vyučil, tak to zase mám. Všechno jako socky, kteří žijou vysloveně ze systému, ale už jakoby generace skoro. Nemá smysl mluvit dlouze o tématu z hlediska nějakého teoretického pojednání. Řekl bych jenom základní věci. Amatérská fotografie je vlastně to, co všichni děláme intuitivně, to, co prostě jsme, to byl ten první důvod, proč jsme všichni začali fotit, proč vlastně nekonečně mnoho lidí po celém světě neustále mačkají spouště foťáků, prostě zachytit svůj čas, kterým žijem, bez nějakých dalších ambicí. Takhle to původně bylo, pak se z toho samozřejmě odvodilo všechno možné další. A já teď ještě mluvím jenom česky a je tady jeden anglický pouze mluvící autor, Robert Carithers, který ho potom ještě taky dopředstavím. Prostě takhle jako trošku přeskakuju, ale zase bych se vrátil k tomu tématu. Jsou tam autoři, kteří amatérskou fotografii dělají a nějakým způsobem to byl jejich život. Jsou tam autoři, kteří byli úplně na jiné lodi a prostě měli ambice jako zachytit svůj čas, svůj život a dělají to jakoby amatérským způsobem. A jsou autoři, kteří těžejí z amatérské fotografie formou apropriací, citací a tak dále. Autoři, kteří si zvolili amatérský přístup bezprostředního mačkání prostě objektu svého zájmu jako svoji metodu. Mezi ty zrovna patří třeba tady Robert, když on sám je v podstatě profesionál zejména v oblasti filmu. A tak dále, prostě těch přístupů je mnoho a celé to řečiště toho amatérského přístupu je obrovský a má mnoho přítoků a mnoho větví a tak dále. Takže o tom to všechno je a svým způsobem já si nepamatuju, že by to někdo, že by to nějaký časopis, který se zabývá uměním fotografie, vlastně takhle zrovna si vybral jako ten amatérismus. Tak jsme docela hrdí na to, že jsme si to vybrali a že tenhle ten nelehký přístup jsme takhle jako zvládli a to, jak jsme ho zvládli, posoudíte vy. Ještě bych dal slovo tady své kolegyni Markétě Kinterové, která ví víc o lidech, který jsou v časopise a některý ještě může dopředstavit a vůbec ještě něco. Tak úplně nejlepší bude, když se do čísla časopisu Fotograf Amatérek podíváte, ale my jsme hrozně rádi, že můžeme prezentovat tvorbu Roberta Carithersa, kterýmu se podařilo prostě s láskou amatérsky zachytit
undergroundovou scénu v New Yorku 80. a 90. let. A je to opravdu půvabný materiál. A pak jsem strašně ráda, že ten Martina Friče, což je takový fenomén dnešní doby. I must say, Robert is having his slide show in the last room. So please get and see it, because for him we are speaking only Czech. So I'm trying to say something in English. Okay. So and his work is about underground scene of 80s, and it's wonderful. You know, it's in New York, underground scene and culture scene in New York in the 80s. Okay. Jeho dílo je tam širší, ještě záběru, možnost vidět tady nějaký projekci. A Martin Frič jako neúnavný denní takový zpravodaj současného výtvarného umění nám přišel jako zajímavý fenomén, tak je tam s ním rozhovor spolu s Milanem Mikuláštíkem. Takže jsme se rádi. A ty ostatní autoři, pokud jsou tady, tak se nějak jako schovávají, jo? Ale je tady prostě číslo mnoho dalších autorů a jsme rádi, že aspoň ty, který... A pak tady máme pana Kravského, který prostě mnoho let zachycuje jakoby život jižního města, jeho historii a jeho současnost. A dělá to neuvěřitelnou formou, má vlastní webové stránky a má obrovské množství materiálů, které jsme se pokusili aspoň ku zlomku zpracovat. Tak za mě to je úplně všechno, Pavle. No, tak děkuju, za mě v podstatě taky, takže ještě jednou jsme rádi, že vy jste přišli, jsme rádi, že přišli tito autoři, ještě se tady myslím pohybou nějaký další, který se nechtěli přímo takhle vystavit, ale my je odhalíme a jinak prostě vám přejeme jako příjemnou zábavu ještě při slednutí tamto slideshow, který tam běží, při muzice, která tady bude a welcome. Vítejte. A udržujte nám vaši přízeň i dobrou.